aby jsme nepečeli, prosím tě, no. Co pak je to, no. Už běžím. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Ono to plakalo, tak jsme... Ale to nic, to asi včelička polekala. Baba pere a kluk jen brečí a brečí. Co pak je to, no, budlíky. No. Co blázníš? Vždyť ho vyděsíš. To musíš s citem. Takhle. Na zahrádce broučka houpá, bába s dědou, bílé mráčky po obloze domů jedou. V rybízu se včelka houpá v tichém vánku a sluníčko ukládá se do červánku k spánku. A náš brouček, malý brouček, spinká. A zvonečky mu zvoní A keřík dává stín. mateří douška voní, tak jak ten mámin klín. A náš brouček, malý brouček spínká. Už ani hlásek ptačí nevzbudí zášlý den. A sen tvůj bude sladší, než býval tátův sen. Spínka, spí. Děkuji.